Ahoj, ahoj, zdraví vás Deimos a dneska vás vítám u takového nástřelu nové série. Uvidíme, jak se vám bude líbit, a to konkrétně u hry Prison Architect. Tak, co my si tady teda vytvoříme? Vytvoříme si určitě střední vězení, to malý je opravdu malý. Válečnou mlhu. Jo, to si určitě necháme, to by kazilo tu. Generování lesů necháme, jezera si dávat nebudeme, budovy si dávat nebudeme. Podmínky selhání si klidně vypneme, ať máme unlimited, bezlimitní fondy si dávat nebudeme, to je jako sandbox mod. A gengy si dávat asi taky nebudeme. Nebudeme si dávat gengy. Já jsem to teda hrál asi 6 hodinek, postavil jsem si jedno takový menší vězeníčko. Takže my si to teď takhle pěkně zapauzujeme. A hezky si nejdřív rozplánujeme to naše první vězení. Co je vlastně základem této hry? Základem této hry je naplánovat vězení tak, aby vám odtud vězňové neutíkali a hlavně, aby tam byli co nejvíce spokojení, aby vám tam taky se mezi sebou neprali, protože samozřejmě pokud nemají nějaké jejich potřeby, tak potom jsou, řekněme, velmi, velmi podráždění, dá se to tak říct. My si teď naplánujeme nějaké vězení s tím, že tady máme vlastně plánování, tady potom máme nějaké budovy, tady potom materiály na stavbu, tady jsou potom jednotlivé místnosti, já tady mám teda stahnutý mod Plant, plánování, a potom jsou tady teda objekty, které se vlastně do těch místností dávají. Těch objektů je o hodně více, s tím, že ono zrovna tu místnost, kterou budete mít jakoby na obrazovce, tak ty objekty vám to tam potom ukazuje navíc. Potom jsou tady samozřejmě zaměstnanci, některé zaměstnance ještě máme uzamčené, protože se to vlastně musí vyzkoumat tady potom v byrokracii. Byrokracii ještě máme zamčenou, protože ještě nemáme správce, to se k všemu se dostaneme. Pak jsou tady služby a potom je tady spoustu dalších věcí, ke kterým se potom dostaneme postupem času. Já bych teda teďkon asi pomaloučku šel k tomu plánování. Úplně první teda, co teďkon si teda musíme naplánovat, než přijmeme vězně, je mít nějakou holding cell, nějakou celu zadržení a potom v klidě si můžeme rozestavět bloky, ale já bych ty bloky chtěl stihnout ještě předtím, než vůbec ty bloky cel, než přijmeme ještě vůbec vězně. Takže já bych si tady teď nejprve naplánoval nějaké skladiště. Skladiště je dobré mít rozhodně blízko dodávek, takže skladiště bych udělal tady. To by bylo storage. Takže si tady takhle pěkně vezmeme storage, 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 nevidím storage, nevidím storage. Nevidím storage, jsem slepý jak patrona. No, tady ani koukám, není jako na plánování storage. To je jedno, každopádně to bude nějaký skladiště, takhle velký by mělo stačit. Potom budeme potřebovat nějakou místnost, ve které budeme mít generátor a vodní pumpu. Generátor vypadá takhle, zabírá 3x3 pole, ale je dobré okolo toho generátoru mít místo na přidávání kapacitorů, takže potřebujeme minimálně na generátor 5, nebo kondenzátoru teda, 5x5, s tím, že ještě do té samé místnosti budeme potřebovat vodní pumpu, která se musí připojit na elektřinu. Takže potřebujeme ve skutečnosti 5... A vodní pumpa má taky 3, takže potřebujeme místnost 8x6, aby tam byla chodbička na projití. Takže tady budeme teda potřebovat místnost 8x6. Čekaj, to neudělám takhle, ale jakoby takhle. 8 dlouhá. 6 široká. A když to vlastně vezmu... A v obráceně, 8 široká, 6 dlouhá. Jo, to jsem přesně šahnul po tom nesprávným nástroji. Osm široká. Ne, nekam to dobře, sakra. No ne, tak se to uděláme úplně jinak, jo. Když to vlastně takhle vememe,
Tak, tady takhle dáme vodní pumpu. A tady potom bude generátor s kapacitorama, takže to jsou 4 kapacitory, 5 kapacitorů. Tady bude generátor 3x3, tady budou potom kapacitory okolo a tady budou kapacitory okolo, jo, takže toto je teda generátor 3x3, okolo jsou kapacitory. Takže my teda potřebujeme tu místnost, aby byla alespoň takhle velká, aby tam jakoby se dalo nějak chodit, když to tak řeknu. Tak, další místnost, kterou budeme potřebovat, jak jsem tady už zmiňoval, je holding cell. Holding cell bych chtěl udělat někde tady takhle spíš dole, tady si takhle udělám takovou pomocnou čáru. A holding cell bych chtěl udělat někde aspoň takhle dole. Podíváme se, kolik musí mít cela zadržení minimálně velikost, zadržovací cela, minimálně 5x5, s tím, že aby se vám tam vešly nějaký postele, toalety a lavice, tak je dobrý mít tu místnost malilinko větší. Takže já bych ji klidně udělal takhle velkou. Tak, co uděláme dále? Dále budeme muset mít určitě i kuchyň. Tu bych klidně udělal vedle skladiště, ať to nemají kuchaři daleko nosit. Akorát bych tady udělal takhle takovou chodbičku. Tady takhle bych udělal takovou chodbičku. A nahoru bych potom dělal kanceláře a tak dále. A tady bych udělal kuchyň. Zase se podíváme, jak musí být minimálně veliká kuchyně. Ta minimální velikost není, ale uděláme ji pro budoucí rozšiřování maličko větší. Ačkat, chci zdi, já nechci jenom měřit. Takhle uděláme tu kuchyni maličko větší. No, takhle. A hned vedle kuchyně bude jídelna. Tady si nechám možnost expandovat nahoru, kde nahoru budu moct zvyšovat kuchyni i jídelnu. Takhle bych to asi viděl, když tak ten prostor nahoře se dá nějak jakkoliv využít. Teď k těm kancelářím. Jakou minimální velikost musí mít kanceláře? Jestli takhle protáhneme tu chodbičku, tady taky. Jakou minimální velikost? Myslím, že 4x4, kancelář, nevidím. Hej, kde je ta kancelář? Vy ji vidíte, že jo? A ještě, že je tady takovýto políčko na to. Jo, tady je. Takže kancelář 4x4. To znamená, že zdi 6x6. Takže já bych to teda viděl, že tady klidně hned můžeme začít tady nad tím. Takže takhle. 6x6 kanceláře. Začneme takhle 4. Tím, že se teda můžeme podívat, kolik těch kanceláří budeme potřebovat. Takže 100% jednu budeme potřebovat pro správce. Jednu pro účetní, to je 2, 3, 4, 5, 6. Jestli počítám dobře, budeme potřebovat 6 kanceláří. Ale ta psychologová je dobrý dělat někam, kam můžou vězni. Tady vězni nebudou, jo. Takže my budeme potřebovat vlastně, ještě když to radši spočítám jednou, 1, 2, 3, 4, 5. A tu šestou, tu necháme někde dole, kde budou moc vězni potom, jo? Takže tady se takhle teda rozplánujeme ještě tu jednu kancelář, tu pátou. Blbě, tak ještě jednou. 6x6, aby v nich bylo 1, 2, 3, 4x4, tak. Tady to potom teda takhle nějak uzavřeme. Tady to zatím teda taky potom jakoby nějak uzavřeme. A další věc, kterou budou naši milí vězňové potřebovat, jsou sprchy. Sprchy bych klidně potom přilepil tadyhle takhle k téhle budově. Uděláme hned za začátku maličko větší budovu na sprchy, aby se nám tam vešlo, hned jakoby řekněme hodně vězňů. Já si ji hned takhle rozplánu, aby to nějak vycházelo. Tady doporučuji nechat uličku 2, protože ty vězni se do uličky 1 potom, když jich hodně špatně vejdou. Tady takhle budou ty sprchové hlavice, klidně i tady budou sprchové hlavice.
Tady takhle. Takhle. Jo, nevyšlo mi to, ještě jsem se to takhle... K tomuto plánování je dobrý, protože vás to nestojí vlastně žádný prachy. Tak, tady takhle dáme všude sprchový hlavice. No a hned vedle sprch bych začal asi dělat bloky cel. Když ty sprchy, tyjo... Aby jsme tady dolů něco potom mohli přistavovat. A tak tam bude vchod tady od bloků cel. Nechávám vždycky mezi budovama uličku 3, ono to vypadá potom docela pěkně. No a tady bych začal dělat bloky cel. Se blbý nástroj. Bloky cel se dělají tak. A teď mi to autosavelo, asi si myslím, že to laglo. Bloky cel se dělají úplně hrozně jednoduše. A to vlastně tak, že každý vězeň potřebuje mít minimální celu 2x3 metry. Nechávám tam vždycky uličku 2, aby se tam zase dalo nějakým způsobem chodit. Takže tohle je úplně nejideálnější způsob, jakým způsobem to udělat. Potom vlastně tady bude postel, tady bude záchod, tady bude knihovna. Potom do budoucna knihovna. Jo, takže úplně tohle je nejjednodušší způsob, jakým způsobem udělat celu. Samozřejmě ty vězňové nadávají na tyhle ty cely, nejsou úplně ty cely, řekněme, dle jejich gusta. Tak já si to tady takhle rozplánuju. Kolik se jich sem vejde, těch cel. Já bych byl rád, kdybych ty bloky dělal asi po 10 celách, teda po 20 celách. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 4, 6, 7, jo, udělal jsem to dobře. 8. 9. 10, tak. Si udělám takhle. A takhle. A teď tadyhle takhle vymažeme tyhle ty, tak. Takhle vymažeme tyhle. A samozřejmě potom vymažu i tu uličku takhle, tak. Máme naplánovaný blok cel. No a víceméně, jestli se nepletu, jestli jsem na něco nezapomněl, tak máme to nejpodstatnější vlastně hotový. Potom do budoucna ano, nějaký odpočívárny zaměstnancům a spoustu dalších věcí, to se dodělá jako jo, to tady nebudem teďkon vůbec, ale vůbec rozebírat. Já teďkon tak přemýšlím, jestli tu holding cell neudělám někde jinde ještě. Já tu holding cell kousek asi šoupnu nahoru, aby tady byl takový úzký průchod jenom. A tu holding cell udělám tady takhle. Ne, neudělám ji tady takhle, udělám to ještě jinak. Ještě vyšší uranějc. Já bych tady chtěl udělat takový úzký průchod, kde budou dvoje jaildory, dvojitý. Takže to uděláme tu holding cell nějak asi takhle. Tady to potom bude dvojitý plot, abyste tam nedali přehazovat věci přes plot. Tak jo, já myslím, že se do toho můžeme vrhnout. Já bych tady hned vzal nějaký granty na začátek. Zadržovací celu, nádvoří, kuchyň, jídelnu, dva stráže a kuchaře. Tenhle ten rozhodně zvládneme udělat. Ten taky zvládneme hned udělat. Tak. Já tady udělám hned jednu ještě věc. Já tadyhle hned vypnu příjem vězňů z toho důvodu, že nevím, jak to stihnou ty šášové postavit. A my se teda do toho vrhneme. Co se týče budov, tak budovy takový ty služební stavím cihlový, tam, kde jsou potom ty cely, tak ty stavím betonový. Akorát je problém, že oni asi nebudou, no jasně, oni takhle nebudou zvládat dělat na to ty budovy, takže to uděláme ob budovu a pak to tam přilepím a rozdělím to potom těma. Jočka, tohle je kravina, já nejdřív musím postavit takhle tuhle tu budovu, potom do toho postavím příčky.
Tak, zrychlíme si čas, ať se snaží i chlapci. Samozřejmě tady rovnou můžu postavit i tuhle budovu. Tady dáme rovnou materiály, tady uděláme, jak jsem slíbil, potom hned ten dvojitý plot. Když tady se nic přehazovat nebudou, ale vždycky ten dvojitý plot je jistota mít tam nějakou mezeru, aby tam nepřehazovali žádný věci přes ten plot. Tak, rovnou tam nahážeme potom i ty objekty, takže do jídelny, takže tady určitě budou dveře potom pro personál. Rotate. Dáme tady takhle dolů. Do jídelny budou velký mřížovaný dveře, ty bych viděl někde tady. Až tady budou ty celé všude okolo, aby to měli blízko. Sem taky budou velký mřížovaný dveře. Jo, tady taky vyžaduje vchod, to bude ta holding cell, takže tam dáme normální mřížovaný dveře. Dáme třeba sem. Teď do toho skladiště, jak na to? Takže do skladiště určitě dáme pro personál. A tady taky pro personál. Ne, ty dáme pro personál tady. A pak tady budou dvojitý mřížované dveře, aby tudy nemohli chodit pryč. Jo, protože tady... Jo, jo, uděláme to tak. Aby tudy nemohli chodit pryč, aby to... Protože jakmile máte někde jenom dveře... Oh, tohle jsem udělal kravinu. Už je tam dál, že jo. Jo, oni jsou otevřený, dobrý. Jakmile máte někde jenom dveře pro personál dvakrát, kudy můžou chodit vězně, tak ten personál je začne pouštět. Tak, super. Teďko na tadyhle přilepíme teda kuchyni. Jo, tady jsem zapomněl udělat vstup. Objekty, dveře, tady uděláme takhle zatím jenom takovýhle vstup. Potom tam rovnou postavím ty chodby. Jo, ještě nemůžu, protože to ještě není... Aha, chápu, dobrý. Ten blok cel si nejsem jistý, jestli je hned dobrý stavět. Uvidíme, jestli až na to dostaneme grant. Je tam ten grant vůbec? Co musím mít? Jo, tak musím mít tyhle ty dva granty, abych dostal grant na to, abych měl potom ty penízky na to. Teďkon. Musíme vzít ještě takhle, budova cihla a postavit cihlovou budovu. Takhle tady, ono to, ty zdi, který to překrývá, tak ty to zbourá. Pokud bych to k tomu přilepil, tak ta zeď zůstane sdílená. Takhle to zbourá. Což my zrovna úplně jako nechceme, ale chceme, aby to nějakým způsobem fungovalo tak, jak chceme, že jo. Dveře demontujeme, ty tam potom nebudou. Hele, jak je hned šel demontovat, ne? Šikovný chlapec. No, víceméně bych chtěla, aby toto celé bylo budova. Tak to uděláme ještě jináč. A uděláme to... Takhle, to je celý budova. Jo, teď tady ty zdi zůstanou, protože jsem je nepřekryl. Jo, tuhle to jsem chtěl překryt. Nevadí, taky zbouráme materiály, zbourat zdi, šup šup, tady zeď tady nebude. Teďkon tady chceme udělat, vždycky tady budou dveře, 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 tady takhle bude zeď, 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 zeď. Pro jistotu tady asi dáme, i když tady asi ne, tam to bude za dvouma mřížovanýma dveřma, tam můžeme dát ty obyčejné dveře, oni jsou asi i o dost levnější, nejsou padé, no jasně, jsou i o dost levnější, takže tady dáme takhle v obyčejné dveře, protože to bude potom za dvouma zamřížovanýma. Tak, teďkon tady chci postavit taky cihlovou zeď. Tady chci dát dvojitý mřížovaný dveře. Jo, to je ono, to je ono, to je ono. Tady chci takhle dát dvojitý mřížovaný dveře, aby tam nemohli, aby tudy neutekli, kdyby náhodou něco. A potom chci dát... Jo, takhle ta teď nebude určitě. A jo, bude, ale já tam hledám ty mřížovaný dveře. Jedny budou tady a jedny budou pod... Kam je dáme? Oni tam budou chodit z kuchyně, takže musím dát takhle.
Že tady budou dveře do kuchyně, aby mohli do skladiště chodit pro věci. Jo, asi to budeme muset udělat takhle. Tak to udělám. Uvidím, jak to bude fungovat. Když tak tam budu muset dát policajta, který je bude chodit, bude mykat. Po případě potom tam dáme serva na dálku a budou to bude mykat dálkově. Tak tady dáme teda dveře do kuchyně pro personál. Kam je dáme, aby to měli nějak rozumně blízko. Asi tady takhle naproti. Nemůžu. Naproti musím to dát semhle, takhle. Jo. To bude fungovat dobře. No a teďkon vidíme, že nemáme žádnou elektriku. Takže my si tady takhle vezmeme, jak jsme si rozplánovali, kondenzátor. Počkáme, až ho postaví. Rovnou si tady teda postavím i pumpu. Jo, já tam ještě nemám tady do té místnosti dveře. Takže tam hned postavíme dveře. Objekty tady dáme pouze pro personál a mohlo by se tam chodit klidně tady otať. Tak je se hned frajer, ne? Co tam nesou. Další věc, kterou budeme muset udělat, je, že tady vezmeme takhle zatím, teda prozatím takhle plot a takhle plot. Tady už to plánování klidně můžu takhle zrušit. Tady už vlastně, jo, tady ještě postavím ty zdi do toho. Ne, zbourat, postavit, tak. Tady takhle dáme cihlový zdi. Super, teďkon teda budeme zajišťovat tu elektriku, pak se podíváme na vodu. Vidíte, že elektrika má nějaký určitý dosah, každopádně. První věc, co budeme potřebovat, je napojit pumpu. To zajisté. Potom budeme do každé místnosti potřeba přivést elektriku. Ona ta elektrika má dosah několik políček, takže to uděláme nějak takhle. A musíme už i do budoucna počítat, že budeme potřebovat dva generátory, ale ty generátory nejdou připojit na stejnou síť, budou mít muset udělanou vlastně svůj vlastní okruh, ten generátor. Takže s tím musíme do budoucna počítat, že třeba potom hořešek budeme připojovat na jiný generátor. Takže to nepovedu takhle, ale povedu to potom nějak rozumnějc. Tady budou určitě do budoucna další místnosti, takže to můžu klidně vést takhle. A takhle. Tady potom provedeme to do cel, ten kabel. A jak teďkon, abych to tady potom ten hořejšek mohl připojit na jinou, to potom asi udělám až jiný cely na ten druhý ten. Tady potom budou spotřebiče v kuchyni, takže ty taky přitom připojíme kabelem. Tady bych to viděl takhle, že by to mohlo stačit. No a určitě budeme potřebovat i elektriku do kanceláří, takže se na to hned vrhneme. Já bych to ale udělal ještě o kousíček takhle vedle, aby to došáhlo i na tu půdu. Doufám, že to takhle došáhne. Jo, tady oni už nemají přístup, tak jim tam dáme zvenčí mřížové dveře pro personál. Tady takhle dáme zvenčí dveře pro personál. A teďkon začneme asi teda řešit tu sprchu. Já tady to plánování v té sprše už taky zruším, ať mě to tam nepřekáží. A teďkon si dáme teda objekty. Dáme si tady sprcha. Tak a uděláme to tak, že takhle pěkně tady uděláme ty sprchové hlavice. A já rovnou udělám celou tu sprchu, ono jí zase tolik není, to snad zase tolik peněz nestojí, co stojí ta sprchová hlavice. 20, to tady nebudu kvůli 20 řešit. Tak, teď to takhle potřebuju. Super. Co tu elektriku, kluci, už tam doděláváte? Jo, už bude hotová, akorát nevím teda, proč tady ty kábely zmizly, když jsem je tam tahal. A teďkom potrubí. Potrubí je tady velký a malý. Malým potrubím nedotlačíte k velkým spotřebičům tak velký tlak. Takže je určitě zapotřebí to potrubí táhnout
tu páteř velkým a potom k několika menším spotřebičům klidně malý. Ono tam zas, no, jo, je tam rozdíl v ceně, nebudu tady, nebudem si nalhávat, je tam rozdíl v ceně docela velký. Já bych to rovnou viděl, že to udělám asi tak jako tu elektřinu, ne, to potáhnu takhle. A jo, ještě klidně takhle. A takhle tou půlkou ty sprchy to asi dotáhnu. Vede ty elektřiny. A pak tady tu ty sprchové hlavice, takhle musíme napojit tím menším potrubím. Když jsem to přetáhl, to nepotřebujeme už. Tady ještě nenanosili, asi nenamontovali, ale to nevadí, tam přesto tam dáme, ale takový divný dojem, že ty objekty tam, jo, jsou tam dobrý. Já myslím, že si jsem jim je nevydedletoval, jak jsem to přeplácal těma. Tu hlavici ještě jednu tam nemáte, kluci. Jo, už tam je dobrý. Uvidíme, jak se s tím poperou chlapci. Tadyhle to plánování taky už můžu takhle vypnout. A tady taky, tak. Cípni zmizni, tak. Zapneme teď power station, aby jsme věděli, co to dělá. Když tak tamhle přikoupíme kapacitory. Jo, přikoupíme kapacitory. Ty kapacitory můžou být i v rožku. Já jsem koukal nějak špatně asi. Jo, já jsem tam chtěl vlastně, aby tam byl volný průchod, dobrý. Tři by mohly stačit, když jsem chtěl, myslel jsem to špatně spočítal, ale on tam vlastně nechtěl volný průchod nahoře, že se nám dalo okolo chodit. Co teď, kluci? Zapnou? Jasný, super. Svítíme tam, kde je potřeba vodu, máme, kromě teda tady, tam jsem jaksi zapomněl ty malinký potrubí dát. Šup. A teď se teda vrhneme na označování místností. Takže, teď si dáme sprchu. Sprchy tady. Šup. Sprchy. Tady bude zadržovací cela. Tohle to bude skladiště. Skladiště. Tohle to budou kanceláře. Šup, máme. Tohle to bude kuchyně. A tohle to bude jídelna. Tak. Jako vlastně každá místnost má nějaký požadavky, který vidíte tady, a tady vám to píše červeně, který ještě nemáme vlastně jakoby splněný. Peněz máme dost, takže to akorát krásně vyjde. Ještě nám penízky zbydou, což je fajn. A my si tam teda ty do jídelny musíme dát servírovací stůl, takže tam takhle klidně plácneme 1, 2. To trošku nevyměřil, že mi tady ten jeden ještě nevyjde, se to nevadí potom. Potom tam potřebujeme normální stoly, takže dáme lavičku, stůl, lavička, lavička, stůl, lavička, lavička, stůl, lavička, lavička, stůl. Tady dáme ikon lavice. Já vím, že toho dělám zbytečně hodně, ale mi se to pak nechce hned přistavovat. Když ty prachy mám, tak proč ne? Tak, do kuchyně budeme potřebovat dřez určitě. Kudy jsem zatáhnul tu vodu? Služby. Aha, k tomu to je jedno. Objekty. Takže dřezy bych třeba dal tady takhle dolů. Tak ten dřez přijde, asi takhle bych to typnul. 1, 2. Potom se mi sem jde ještě třetí, což je super. Tak, tady bych dal ledničky. Oni ty ledničky používají i jako odkládací stůl. A takhle doufám, že jsem jí takhle dal dobře. Já vždycky nevím, jak jí otočit. No, tady z toho pohledu to není vidět. Jo, dobrý, takhle to je dobře. 1, 2, 3. A samozřejmě budeme potřebovat i nějaké sporáky. Těch budeme potřebovat potom víc, až se budou učit vězně vařit. A tykon to samozřejmě musíme připojit. K elektřině a podobně. Tady vidíte, že jsem si to rozvobravu udělal krásně šikovně. Počkej, takhle ne. Uděláme to efektivněji. Takhle to uděláme. Za to tady jsem to udělal na... Víte co? Takže to uděláme takhle. A samozřejmě sporáky musíme potom připojit i k vodě. Tady by mělo stačit, asi předpokládám, malý potrubí k těm sporákům.
Všimněte si, že opravdu kapacitory už zase se stávají stačí, protože ta kuchyně žere opravdu hrozně moc. Takže tady rovnou takhle ještě přikoupím dva kapacitory. Ta kuchyně fakt žere jako dost a ještě potom hodně žere dílna. Ono tam snad dokonce i myslím je napsaný, ne? Ale není. Jo, tak už máme zase v pohodě. Teď vybavení kanceláří. Zase, když se takhle přizumu na kancelář, tak si všimněte, že mi tam přibydou a zvýrazní se. Ty, co vlastně potřebuju. Že potřebujeme kancelářský stůl, židle, kartotéka. Takže dáme takhle kancelářský stůl, jak má být otočený. Jo, takhle. Takže tady dáme takhle stoly. Já rovnou vybavím zase všechny, to zase není taková položka. Tady jim takhle dám kartotéky. A vezmeme si takhle židly a dáme jim za stůl. No, asi se mi blbě... Hej, co jsem tam... Já jsem tam dal popelnici místo židle, ne? Jsem si říkal, že jsem... Co se děje, tyjo? Tak. Určitě ještě do kuchyně bychom mohli dát takhle... Tři popelnice. Takhle ještě takhle někam dáme ven, akorát vždycky nevím, jak ty popelnice patří, ale tam přes ten text, to je špatně čitelný. Jak se takhle přizumím. Jo, takhle, kolečkama do zádu. Protože pořádek je, víte co. Tak já bych řekl, že ten základ máme, jo, ještě holding cell nemáme vyřešenou. Takže, holding cell, co tam musí být? V holding cell musí být toaleta, to bude muset připojit na vodu toaletu. Čekat, kudy jsme to vedli tu vodu? Jo, tak to je super, tam je přesně dáme ty toalety, hajzliky. Raz, dva a dáme tři. Holding cell musí být určitě i lavice. A musí tam být postel, aby měli kde pinkat. Ještě dáme jednu lavici takhle tady nahoru. Služby, potrubí, pic. Teďkon teda musíme najmout toho správce věznice. Šup, potřebuje kancelář. On jde hned do jiný, nechápu proč, ale to nevadí. Tím se nám tady odemknula byrokracie a první, co teda vyzkoumáme, tak jsou finance a bezpečnostní služba. To jsou dvě nejdůležitější věci. Politiku si zkoumáme jako další, psychologa asi taky rovnou začnu zkoumat, to se taky hodí. Jelikož prachu je zatím dost, tak já začnu zkoumat rovnou i údržbu a zdraví. Mikromanagement na ten zatím kašlu. Tak já si myslím, že to máme všechno ready. Tady jsou ty, jo. Uzavřený to tady všude máme. Tady odtaď neutečou ven přes ty dvakrát stavdory. Tady bych mohl ještě udělat jednu věc, že tady bude člověk a tady dám ještě takhle potom to, abych mohl udělat, ať mám jistotu. Ať mám úplně dobrou jistotu, tak to ještě uděláme, takže tady udělám takhle plot. Tady dám mřížované dveře. Kdyby náhodou tady se jim nějak podařilo zdrhnout, tak furt tady budou mřížované dveře jakoby ven. Hej, proč se lhalo? Jo, už to montuje, dobrý. Dobře, tady stejně potom bude člověk, který to tady bude vlastně řešit. A hlavně tady z té místnosti potom bude udělaná místnost na příjem. Až nebudem potřebovat holding cell. Když holding cell bych mohl i nechat, jo. Tak místnost na příjem uděláme hned tady. A i potom budou visitation a tak dále. Takže já si myslím, že my si můžeme klidně pozvat vězně. Já budu takový trošku lamák a
pozvu si ty nejnižší sek. 18, budu mít dvě sely na ty na 19, takže v pohodě. Za 20 hodin. Koukneme na ty granty, jak máme splněný. Tady musíme teda najmout dvakrát stráž. Tady samozřejmě dvakrát kuchař. Tady najmout tu jednu účetní. Ten se půjde do jiného kanclu, nechápu. A záchytné centrum, co mi chybí ze záchytného centra? Jo, járt ještě, objekty, teda materiál, ne, místnosti, naposledy až. A dvorek, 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 hledáme dvorek. Dvorek, dvorek, nevidím dvorek, hlavně, že je tady zvýrazněný, super. Tak, uděláme tady takhle velikánský dvorek. Ten bych tady chtěl potom takhle velký zachovat. A ještě co bych chtěl udělat, tak bych chtěl udělat, aby tady rychleji chodili ty zaměstnanci i vězňové. Tak bych tady chtěl. Jo, počkej, to je betonová, to je dovnitř. Tohle jsem chtěl, betonovou dlaždici. Tak bych tady chtěl udělat takhle takový chodničky, nebo jak to nazvat. Vždycky dvakrát dva, někde jednakrát jedna. Takhle. Potom do budoucna ještě uděláme tady. Do holding se uděláme jednakrát jedna. Oni potom, ty zaměstnanci, potom rychleji schodějí. Tak, dva granty máme splněný a hned se můžeme vrhnout na blok cel. Ten stavím zásadně z betonu, i když ono to je asi jedno. To za tyhle prachy stihnu postavit takovýhle bloky dva. Kolik mám tu kapacitu? 15 cel, jasně, takhle jich budu mít 20, takže v klidu. Zdraví a pohoda. Postavte ošetřovnu, alespoň dva doktory, najměte psychologa. Údržba věznice. Návštěvní právo, postavte klubovnu, přidejte kulečník, alespoň dvě televize, postavte alespoň pět telefonních budek. To uděláme taky potom. Teď je základem postavit ještě tohle. Koukneme se na tu byrokracii, co tady máme. Jo, to už bude hotový. Takže se automaticky hned vyzkoumáme rozmístění. Jo, na to potřebujeme šéfa bezpečnosti, takže hned si najmeme šéfa bezpečnosti. Stejně půjde do jiného kanclu hned. Byrokracie, šéf bezpečnosti, super. Zdraví, se nám taky zkoumá, to se nám to krásně rozjíždí. Pak si uděláme tu danou kontrolu na odvírání dveří. Jo, tady vyžaduje vchod. Tam určitě budou ty velký mřížovaný žildory. No a jelikož natáčím 38 minut, tak já bych se tady s váma rozloučil. No a příště si dostavíme a vybavíme tenhle ten blok cel. A hlavně se můžeme těšit na příjezd vězňů. Tak jo, koukněte na nějaké moje další videa, mějte se krásně, skládejte básně, lajkujte, sdílejte a hlavně komentujte, dávejte mi rady. Hrál jsem tuhle tu hru asi 6 hodinek, postavil jsem si jedno takový menší vězeníčko, jak jsem říkal na začátku, takže určitě dávejte rady. Tak jo, ahoj.